Česká televize uvádí francouzský dokument. Herbert Nitsch na nádech za hranice možností. Pro Herberta Nitsche je život neustálým posouváním hranic. Chce uspět v souboji s ostatními, ale hlavně překonávat sám sebe. Potápěčské úspěchy sbírá s nevídanou lehkostí. Ve 42 letech je tento rakouský sportovec držitelem 31 světových rekordů ve volném potápění ve všech 8 disciplínách tohoto sportu. Je to dosud nepřekonaný počet vítězství. V kategorii konstantní zátěž se zanořil do hloubky 124 metrů. V kategorii no limit na sledu zatíženém závažím se mu podařilo sestoupit do hloubky 214 metrů. Žádný nádechový potápěč se před ním tak hluboko nedostal. Herbertovi však titul nádechového potápěče, který se ocitl v největší hloubce na světě, nestačí a stanovil si další cíl. Chce se stát prvním člověkem, který překoná hranici 300 metrů. Člověk pokořil nejvyšší vrcholy naší planety a vydal se i do vesmíru. Na základě těchto zkušeností už víme, jak v těchto extrémních podmínkách lidské tělo funguje. Ale při zdolávání dosud nedosažených hloubek zkoumají potápěči nové hranice. Díky Herbertu Nitschovi, který nás zavede co možná nejhlouběji do svého hledání absolutna, budeme mít možnost pochopit, v čem spočívá tato výzva. Přesto žádný sportovec nikdy nedokáže to, co umějí největší mistři potápění – mořští savci. Všichni savci, ať už suchozemští nebo mořští, zadržují ve vodě dech. Základní principy nádechového potápění jsou stejné, ale velryby, tuleni nebo delfíni mají na člověka náskok několika milionů let. Jeden z nejrychlejších živočichů na světě, delfín, nikdy nezůstává pod vodou příliš dlouho. Oproti tomu jeho příbuzný vorvaň je schopen vydržet v hloubce 2000 metrů celou hodinu. Většinou se potápím pro radost, ne pro rekordy. Baví mě to a zároveň přitom trénuji. Potápění do velkých hloubek cítím jako šanci splynout s podmořským světem. V tom pro mě spočívá smysl potápění. Nádechovému potápění se věnuji 10 let, ale dostal jsem se k němu vlastně nedopatřením. Vypravil jsem se do Egypta na potápění se vzduchovými láhvemi, ale letecká společnost ztratila všechna má zavazadla a já neměl na lodi žádné vybavení, jen masku a šnorchl. Chtěl jsem fotografovat pod vodou a tak mi nezbylo, než se potápět jen na nádech. Jeden potápěč mi navrhl, abych vyzkoušel, jak hluboko jsem schopen se ponořit. Až do té doby jsem nikdy neměl potřebu vědět, kam až se dokážu potopit na jeden nádech. Zajímalo mě jen fotografování pod vodou. Ale on se nenechal odbít a tak jsem to zkusil a ponořil se do hloubky 30 metrů. Ten potápěč mi pak poradil, ať si koupím kvalitní ploutve a zkusím překonat rakouský rekord.
Tehdy jsem si ale nemyslel, že bych na tom byl fyzicky tak dobře, abych se mohl potápět do velkých hloubek. A tak jsem trénoval hlavně v bazénu, kde jsem se snažil vydržet co nejdelší dobu na jeden nádech pod hladinou. Můj první světový rekord byl 131 metrů a potom následovali další a další. Profesor Michael Fedak z univerzity ve skotském St. Andrews se specializuje na studium mořských savců. Přijel do Paříže, aby nás seznámil se specifickými schopnostmi těchto živočichů. Na první pohled se kytovci podobají rybám, ale jsou to savci, kteří dýchají vzduch nad hladinou stejně jako my, nebo třeba psi, nebo kočky. Velryby a vorvani se v moři rozmnožují a získávají tam potravu. A to se stejnou anatomickou stavbou a fyziologickými funkcemi jako všichni ostatní savci. Pro jejich přežití v moři je tak absolutně zásadní umění nádechového potápění. Čím déle dokážou zůstat pod vodou a lovit nebo hledat potravu, tím lépe se jim daří a tím lepší jsou i jejich rozmnožovací schopnosti. Přijel jsem na Rodos pátrat po prapůvodním stylu nádechového potápění, kterému se říká skandalopetra. Ve starověkém Řecku před 2000 let se sběrači mořských hub potápěli s velkým plochým kamenem, který k sobě měli připevněný provazem. Je to velmi jednoduchý způsob potápění bez jakékoliv techniky. Návrat ke kořenům. Jako trénink to pro mne bylo velmi zajímavé, protože jsem byl zvyklý na veškeré vybavení, neoprén, masku, ploutve a další vymoženosti. A tehdy ve starověkém Řecku měli jen skřipec na nos a jinak nic. Poprvé mě zaskočil nečekaně ostrý chlad vody. Když se člověk dostane do hloubky 20 metrů, teplota najednou bez přechodu klesne z 24 na 18 stupňů. Bez neoprenové kombinézy je to takový teplotní šok, že jsem pokaždé pocítil okamžitou potřebu se nadechnout, což mi znemožňovalo vyrovnávání tlaku v uších. Langsam, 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 langsam. Přes veškeré své zkušenosti Herbert netušil, jak moc se skandalopetra od ostatních disciplín nádechového potápění liší. Přesto na Rodosu začal pomýšlet na dosažení nového světového rekordu. Ale překonat v této kategorii maximální dosaženou hloubku 100 metrů po pouhých 5 dnech tréninku, to by musel být zázrak. Mistrovství světa na Rodosu, na které se sjíždějí nádechoví potápěči z celého světa, se koná ve velmi přátelské atmosféře.
Vrcholoví sportovci se tu potkávají s amatéry, aby vyzkoušeli své štěstí se stejným vybavením, jako měli kdysi sběrači mořských hub. Žádné kombinézy, žádné masky, jen skřipec na nos a plavky. Poslední a nejočekávanější ponor. Herbert se pokusí překonat 100metrovou hranici a přidat tak další rekord do své sbírky. Costa, espera tú. Espera. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Fantastico. Questo è un mostro, ragazzi, lo dico io. Catone sta. Catone sta. Sordi Marco. Klíčem k adaptaci při potápění do velkých hloubek je dokonalé ovládnutí krevního oběhu. Některé orgány, především mozek, srdce a plíce, potřebují kyslík neustále. Jiné části těla se bez něj mohou na určitou dobu obejít. Mořští savci dokáží při potápění zajistit, aby jim krev proudila pouze do orgánů, které to nejvíc potřebují, a její přísun do ostatních částí těla omezí. Výsledkem tohoto vědomého ovlivňování krevního oběhu a rozdělování kyslíku je výrazný pokles srdečního tepu. Nazývá se to potápěcí reflex savců, ale určitě jde o víc než jen o reflex. Je to koordinované propojení chování a fyziologie jako reakce na uzavření velké části krevního oběhu. Díky jeho ovládnutí nevyžaduje nádechové potápění u mořských savců žádné zvláštní úsilí. Je to pro ně naprosto přirozené. Praktikují je na stejném fyziologickém základě jako my, jen to mají lépe zvládnuté.
Myšlenka, že by měli na delší dobu zadržet dech, vyvolává v lidech spíš nepříjemné pocity. Ale je to jen proto, že tuto svou schopnost, kterou jsme nadáni všichni bez rozdílu, nerozvíjejí. Měli bychom ji v sobě objevit, spíš než se ji učit. Fascinující na tom je, že jakmile s tím začnete, okamžitě pocítíte, že je to něco naprosto přirozeného. Tělo reaguje s takovou intenzitou, že se sami sebe musíte ptát, proč jsem to neskusil už dřív. Mít pod kontrolou fungování svých tělesných orgánů je také naprosto úžasná zkušenost. Trénink není jen fyzická záležitost. Spočívá také v tom, že se člověk učí ovládat sám sebe tím nejúčinnějším způsobem. Když se tělo ponoří do vody a uvolní se, sníží se tím spotřeba kyslíku a tělesné orgány se přizpůsobí. Ale proč by to dělali, kdyby to pro ně nebylo přirozené? Pokud člověk uvázne pod vodou, třeba při nějaké nehodě, spustí se u něj automaticky prapůvodní reflex savců. Srdeční tep se sníží, proudění krve ve svalech se omezí a kyslík v plicích je vyhrazen pouze pro zásobování mozku. Vyvolává to pud sebezáchovy, který je vlastní všem živým tvorům. Nádechoví potápěči se jej učí ovládat tak, aby začal fungovat rychleji a intenzivněji a pomohli jim tak uchovávat potřebné množství kyslíku. I'm okay. That was good. Jsem schopen zadržet dech na víc než 9 minut. Ale potápění vyžaduje víc energie a tudíž i víc kyslíku, což snižuje čas pod vodou přibližně o polovinu. Nejdelší doba, na kterou jsem schopen zadržet dech pod vodou při aktivním potápění, je 5 minut. Možná bych to dokázal posunout až na 5,5 minuty. U lidí a u většiny suchozemských savců představuje krev jen 7% tělesného objemu. U mořských savců je to více. U nejvýkonnějších z nich je to až 20%. Rypoušovi slonímu, jehož hmotnost se pohybuje kolem 1 tuny, může kolovat v žilách až 200 litrů krve, což mu umožňuje nahromadit maximální množství kyslíku. Ale uchovávání kyslíku není jediným ukazatelem. Nejde jen o to naučit se zadržovat dech. U mořských savců se setkáváme s dalšími důležitými mechanismy. Někteří, jako například tahle velryba za mnou, mají tendenci zůstávat u hladiny a jen zřídka
měřítka, kdy se potápějí do hloubky větší než 100 metrů. Pro člověka už je to velká hloubka, ale pro rypouše, který se dokáže potopit do hloubky 2000 metrů, nebo pro vorvaně, který je schopen se pohybovat v hloubce až 3000 metrů, to nic neznamená. Přesto je už ve 100metrové hloubce velmi silný tlak vody. Když se potopíme, cítíme působení tohoto tlaku na naše dutiny a uši, ale stejně nebezpečný je i jeho vliv na plíce. Jak tlak s postupující hloubkou roste, objem plic se zmenšuje. V hloubce 40 metrů plíce dosahují svého zbytkového objemu, což je minimální nestlačitelný objem vzduchu, přibližně 1/5 jejich běžné kapacity. V hloubce větší než 40 metrů už se plíce nemohou dál smršťovat a nepružnost hrudního koše způsobuje v oblasti hrudníku podtlak. Aby tělo předešlo katastrofálním následkům tohoto podtlaku, spustí ochranný mechanismus. Krev se stáhne z končetin do trupu a rozšíří cévy v okolí plicních vaků, což podtlak vyrovná. Říká se tomu blood shift, neboli přesun krve. Blood shift začíná fungovat v hloubce okolo 40 metrů a s dalším klesáním se zintenzivňuje, protože prázdný prostor v hrudním koši je třeba zaplnit a jestliže se cévy nerozšíří, popraskají. K tomu může dojít, pokud potápěč své tělo na ponor dostatečně nepřipraví. Mořští savci potápějící se do velkých hloubek řeší tento problém jednodušším způsobem. Mají pružný hrudní koš. Žebra velryby, kterou vidíte za mnou, se nevyznačují příliš velkou flexibilitou, ale jsou dostatečně pohyblivá, aby se pod vodou dokázala prohnout tak, jak to vyžaduje smršťování plic. Druhy, které se potápějí hlouběji, jsou vybaveny vysoce flexibilními žebry, takže se jejich hrudní koš maximálně prohne zároveň s plícemi. Díky této vlastnosti plic a žeber jsou někteří savci schopni potápění do velkých hloubek s plícemi smrštěnými na minimum. Modrá díra představuje pro nádechové potápěče lákavou výzvu. Nachází se v bezprostřední blízkosti pobřeží, takže je možné se k ní dostat přímo z pláže. Vypadá jako podvodní kráter. Zblízka je vidět, jak písek mizí podél jejich okrajů dolů do hlubin. Má tvar obrovského válce, který se táhne až do hloubky 200 metrů. Jelikož jí chrání pobřeží, nejsou tu vlny ani mořské proudy, jen příliv a odliv. Dokonalé místo pro volné potápění. Na mistrovství světa v nádechovém potápění, které se koná v největší modré díře na světě s názvem Dean's Blue Hole, se sjelo 50 nejlepších potápěčů, mužů i žen, aby se tu utkali o titul mistra světa ve 2 disciplínách. Konstantní zátěž s ploutvemi a bez ploutví. Před každým ponorem závodníci musí nahlásit hloubku, které chtějí dosáhnout. Spouštějí se podél lana a musí přinést jednu ze značek připevněných na desce v příslušné hloubce. Ohlášení hloubky je vždycky choulostivá záležitost. Je to trochu jako v pokru, protože člověk předem nemůže vědět, co nahlásí ostatní. Jakmile oznámíte svůj cíl, nesmíte ho překročit, takže je potřeba odhadnout, co nahlásí ostatní. A samozřejmě musíte mít i trochu štěstí. She has been down to the plate, 60 meters coming up. Dosáhnout předem ohlášeného cíle ale nestačí. Účastníci mistrovství musí po vynoření provést povinný hladinový protokol, jinak jsou ze závodu vyloučeni. A control dive for Jamila. White card. Silver medal for Jamila, Czech Republic. Při každém závodu zajišťují bezpečnost potápěči záchranáři a na místě je lékařský tým připravený okamžitě zasáhnout. Zde je vedoucím takového týmu doktor John Fitzclark, který se dlouhá léta zabývá studiem fyziologie nádechového potápění do velkých hloubek.
Potápěč je schopen nadechnout množství vzduchu, kterému vystačí na 8 až 10 minut. To mluvím o kategorii statická apnea, kdy se potápěč v bazénu snaží pod vodou zadržet dech na co nejdelší dobu. Dřív byly zaznamenány časy 10 až 11 minut, což je v současné době považováno za teoretickou hranici. Délka ponorů v kategoriích konstantní zátěž a no limit se pohybuje okolo 3 až 4 minut. Zdálo by se, že potápěči zbývá ještě dost kyslíku na to, aby vydržel pod vodou déle, ale v této disciplíně se spotřebovává více energie, a tedy i kyslíku díky svalové námaze při plavání s ploutvemi. Tito potápěči se vracejí na hladinu po 3 až 4 minutách a někdy u nich přitom dochází ke krátké ztrátě vědomí, což znamená diskvalifikaci. And that is a blackout, and he is back already. He is okay, but Sergei does not trust him. So that's a red card, 0 points for Alexei Molchanova, unfortunately. Nádechoví potápěči se snaží stále posouvat hranice svých možností. Výsledkem bylo 8 krátkých bezvědomí z 60 ponorů. Je to spíš vyšší číslo. Sešli se tu nejlepší nádechoví potápěči světa a mnozí z nich jdou až na hranice svých možností. Nechceme tyto krátké blackouty přeceňovat, ale na nejprestižnějších závodech, jako je tento, k nim běžně dochází. Problem. Tap low. Tap low. Low hard. Breathe. Hook, Christian, hook! Bend down! Breath. What do you think the gravity is gonna do in the blood? Tight, stort andetag in nu. Stort andetag in. She's done this before. Good job, guys. Pokud se potápíte do hloubky 20-30 metrů, objem vzduchu ve vašich plících se postupně zmenšuje. Ve větších hloubkách vznikne vlivem okolního tlaku v hrudním koši podtlak, který znemožní přesun vzduchu do uší. Mnozí začátečníci se s tímto problémem ve vyrovnávání tlaku setkávají už v hloubce okolo 20 až 30 metrů. Pomoci jim může takzvaný Frenzelův manévr, který spočívá v použití jazyka jako pístu vhánějícího vzduch z plic do sluchových trubic. Potápěči, kteří umějí překonat tuto překážku, jsou díky tomu schopni dosahovat výrazně větších hloubek. Is gone for a dive lasting maybe 340. He has been down to world record depth before. And now let's see if Herbert can take the record again at 89 meters. Yeah, he's coming. And we can see him. Come on, Herbert! Herbert, breathe! Fast! Keep breathing! Look at front, I'm okay! Sound okay! And Herbert was nearly gone. Když jsem se vrátil na hladinu, byl jsem naprosto vyčerpaný. Už jsem skoro ztratil vědomí. Proto jsem dal omylem 2krát znamení OK, takže mě diskvalifikovali. DQSP. He did an OK sign, but then Herbert made another OK sign. To nevadí, jsem rád, že jsem se dostal nahoru bez pomoci. Nebylo úplně jisté, že se mi to podaří.
Unfortunately, 0 points, but a fantastic strong dive for Herbert Nitsch, down to 89 meters, so close. Tentokrát musel Herbert přenechat svůj titul mistra světa ve volném potápění bez ploutví soupeři. Ale ještě mu zbývá obhájit prvenství v disciplíně, ve které nejvíce vyniká. Konstantní zátěž s ploutvemi. 30 seconds. Odpočítávání je pro každého závodníka rozhodující okamžik. 2 minuty před startem a 30 vteřin na zahájení ponoru. 30 vteřin může být hodně krátká, ale i hodně dlouhá doba. V tomto časovém úseku se musíte ponořit pod hladinu. Musíte vědět, kdy začít s nádechy a kdy provést poslední. Samozřejmě se řídíte svými zkušenostmi, ale musíte je přizpůsobit tomu, jak se cítíte právě v tom okamžiku. Začínám s nádechy hodně brzy, potom nashromáždím co největší množství dodatečného vzduchu a stlačím ho v plicích. Této technice se říká kapr a její provádění je poměrně náročné. What? Blacked out. Blackout? Yeah, he blacked out. I'm very hot. Někdy je můj krevní tlak hodně nízký, což je spíš výhoda. Znamená to, že je člověk uvolněný. Ale při provádění této techniky se díky tomu můžete ocitnout až na hranici bezvědomí nebo dokonce ztratit vědomí úplně ještě před zahájením ponoru, což vás samozřejmě ze soutěže vyloučí. 3, 2, 1. Official top. 4, 5, 6. 5 meters. S maximem vzduchu v plicích musím překonat velký vztlak a silnými záběry ploutví se dostat pod hladinu. Tělo je absolutně stresované obrovským tlakem v plicích. V hloubce větší než 25 metrů je už vzduch dostatečně stlačený a já se mohu nechat táhnout zemskou gravitací do hlubin. K dosažení svého cíle už nemusím použít ploutve. Cítím se, jako bych se ve vodě vznášel. 95. Last equalization. 110. 115 alarm. Jakmile se dostanu k cílové desce, musím se zastavit, sejmout značku s dosaženými metry, buď si ji nechat v ruce, nebo ji připevnit na neopren. U cílové desky mám právo zatáhnout za lano a nechat se vytáhnout. Potom už mě čeká výstup na hladinu. Musím plavat co nejrychleji, ale nesmím přitom spotřebovat příliš mnoho energie. 60. Přibližně v polovině výstupu jsou mé nohy paralyzované v důsledku nedostatku kyslíku a dříve nebo později přestanou fungovat úplně. Ve 40 metrech už s nimi nedokážu pohnout. Ale musím se dostat na hladinu za každou cenu. 20. 10. Surface. 5 seconds. 6. 7. I'm okay. Better. He had the black down yesterday. 2 minutes to official top. Final diver, the finals for the men's constant weight, monofin. Herbert Nitsch from Austria, preparing himself for a dive to 114 meters. That will be the gold medal, if he makes it. Když se vracíte podél lana nahoru, musíte vynaložit obrovské úsilí, abyste se nepřestali soustředit na svůj cíl. Cítíte pohledy, které se na vás upírají a přirozeně vás to znervózňuje, ale musíte to umět překonat. Pokud se dokážete plně soustředit, přestanete vnímat, co se děje okolo vás. 5, 4, 3, 2, 1. Official top. Plus 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. And he is visible. Dive time 3:25. And he's got a tag. And he's got a tag. I'm okay. I can see that. Okay. Like a very easy dive. Got a tag. And you brought up the tag. Herbert needs 4 minutes. Constant weight. Ti, kdo mají nějaké zkušenosti s potápěním, vědí, že pozitivní vztlak je nutí plavat na hladině a je pro ně těžké udržet se v hloubce. Mořští savci, například tuleni, si dokáží zajistit téměř neutrální vztlak tím, že před ponorem maximálně vyprázdní své plíce. Nespotřebují tak na to, aby se udrželi v hloubce, příliš kyslíku, což je obrovská výhoda. Vždycky jsem stál trochu stranou, protože jsem neměl čas a příležitost, abych se přidal k jiným potápěčům. Hlavně, když jsem začínal. A tak jsem si zvykl zkoušet různé způsoby potápění sám. Měl jsem tu výhodu, že jsem mohl trénovat s mnoha lidmi z celého světa a sledováním jejich technik toho hodně pochytit. Učil jsem se nejen od vrcholových sportovců, ale i od začátečníků. Člověk se může učit od všech. Takhle to dělám po celou dobu mé kariéry, protože mi to od začátku hodně dávalo a nikdo mi nemusel říkat, je to tak, nebo takhle se to má dělat. Stačilo od každého převzít to nejlepší. Do japonské Okinavy na mistrovství světa družstev přiletěl i Herbert. Jediný problém byl, že sám. V Rakousku není volné potápění moc populárním sportem a tak, když se mu nepodařilo dát dohromady tým, odletěl na šampionát alespoň jako oficiální kameraman. Tady v Okinavě se soutěží ve 3 disciplínách. Konstantní zátěž s ploutvemi,
dynamická apnea spočívající v uplavání co nejdelší vzdálenosti pod vodou v bazénu a statická apnea, kdy potápěč pod vodou zadržuje dech na co nejdelší dobu. Na mistrovství člověka ovládá adrenalin. Ale na rozdíl od sportů, u kterých vám to může dopomoci k vítězství, má adrenalin v nádechovém potápění na výkon jednoznačně negativní vliv. Výrazně totiž zvyšuje spotřebu kyslíku, čímž se zkracuje doba ponoru. Pro volné potápění je ideální stav, který se blíží spánku. Jinak se ani nemá cenu potápět. Tréninkové metody se u jednotlivých potápěčů velmi liší. Možná je to způsobeno tím, že nevíme, co se v nás přesně odehrává. Každý z nás si myslí, že našel nejlepší způsob zvládnutí vlastního těla, ale ve skutečnosti je to trochu jinak. Přesnější by bylo říct, tohle u mě funguje. Je to jako kdyby sportovci měli při tréninku k dispozici 10 různých elementů a nevěděli, které z nich jim umožní zlepšit jejich výkon, jestli spíš 5 nebo 10. A tak raději používají všech 10. U mě je to stejné. Zkouším různé varianty, ale nepřeháním to, protože člověk nikdy neví, co se může stát. V každém případě je každé tělo jiné a proto nemůže existovat jeden jediný univerzální návod. Plíce mořských savců naplněné před ponorem vzduchem se díky pružnosti hrudního koše v určité hloubce smrští, což ovšem nezůstane bez následků na zdraví zvířete. Lidé, kteří se potápějí se vzduchovými láhvemi, dýchají v prostředí s velkým tlakem stlačený vzduch. Vzduch, který dýcháme nad hladinou, obsahuje dusík. Jestliže potápěči zůstanou pod vodou příliš dlouhou dobu, začne se dusík ze vzduchu uvolňovat, přechází do krve a sytí celý organismus. Ve velké hloubce to nezpůsobuje žádný problém, ale při návratu na hladinu to pro potápěče představuje značné zdravotní riziko. V krevním oběhu, ve vlásečnicích, v kostní a nervové tkáni se začnou tvořit bublinky, jejichž následky mohou být katastrofální. Většině mořských savců toto nebezpečí nehrozí díky jejich schopnosti před ponorem vyprázdnit plíce. Při dosažení velké hloubky jim tak v plicích nezbývá žádný dusík, který by se proměnil v bublinky. A to, i když se trvávají pod vodou dlouhou dobu. Někteří mořští savci jsou schopni vydržet pod vodou až 1 hodinu. Rekord drží rypouši se 2 hodinami. Flexibilita plic má ale ještě jednu výhodu. Umožňuje kontrolovat vztlak a díky tomu se vyvarovat tvorby dusíkových bublinek. Na rozdíl od závodů v potápění s konstantní zátěží, na kterých je v rámci mistrovství zajištěna maximální bezpečnost, potápěči v disciplíně No Limit si své honby za rekordy organizují zásadně mimo oficiální soutěže. Tato kategorie je totiž považována za extrémně nebezpečnou. Trvalo mi dost dlouho, než jsem se pustil do potápění v kategorii No Limit. Vyzkoušel jsem všechny disciplíny, nebo skoro všechny, a tak se mě ptali, proč neskusím ještě tohle. I mně to dříve připadalo příliš nebezpečné. V roce 2004 dosáhl Francouz Loïc Leferme hloubky 171 metrů a vytvořil tak světový rekord. V následujícím roce se této disciplíně začal věnovat Herbert a přidal 1 metr. Roku 2006 se mu podařil
ponor do hloubky 183 metrů. Sedíte na sledu a soustředíte se pouze na sebe. Nic jiného nevnímáte. Jste ponořeni hluboko v sobě. Je to naprosto niterní zkušenost. Roku 2007 začal Leferm znovu trénovat s cílem překonat Herbertův rekord. Přes svou doslova posedlost bezpečností se však stal obětí selhání techniky v hloubce 160 metrů. Tragická smrt Loika Leferma svět nádechového potápění hluboce zasáhla. Přesto o 2 měsíce později oznámil Herbert pokus o dosažení hloubky 214 metrů, o 31 metrů víc, než byl jeho poslední rekord. To byl obrovský skok. Při tomto pokusu Herbert použil několik inovací, které se staly součástí pravidel volného potápění. Pro svůj sestup do hloubky 214 metrů zkonstruoval Herbert zařízení zanořující se 2krát rychleji než do té doby užívané sledy. Další novinkou byla láhev, kterou Herbert označil za externí vyrovnávací nástroj. Její využití bylo stejně jednoduché jako láhev samotná. V hloubce 25 metrů Herbert přesunul vzduch z plic do láhve a takto vzniklá vzduchová rezerva mu umožnila vyrovnat vnitřní tlak v uších a v dutinách s okolním tlakem vody při dalším sestupu. Do hloubky 214 metrů se měl dostat za 2 minuty. Jakmile se mu to podařilo, okamžitě uvolnil závaží a mohl se vydat zpátky s pomocí tažného balónu umístěného nad hlavou. Bezpečnostní zařízení doprovázelo Herberta až na hladinu. Při návratu z tak velké hloubky byl vystaven především obrovskému nebezpečí dekompresní nemoci. Kvůli tomu vymyslel další inovaci spočívající v rozdělení výstupu do 2 fází. V hloubce okolo 60 metrů začal zpomalovat a v 9 metrech se na 1 minutu zastavil úplně, aby jeho tělo mělo dostatek času na postupný návrat k normálu. Everything good. Everything good. 140. 145. Touchdown! Nobody touch him! Breathe! Breathe! Don't touch him! Don't touch him! 5 seconds! Mask off! S 214 metry pořád držím rekord v No Limit.
ale chtěl bych se pokusit ho překonat. Mým snem je dosáhnout minimálně hloubky 300 metrů. Sled, který jsem používal při ponoru do 214 metrů, se zásadně liší od běžně používaných zařízení. Bylo dost těžké ho řídit. Bude potřeba na něm provést ještě nějaké úpravy, hlavně kvůli zvýšení bezpečnosti, ale také rychlosti, protože v hloubce větší než 100 metrů je potřeba délku pobytu snížit na minimum. Důvodem není ani tak doba ponoru, ale hlavně plyny, které se mohou v krvi začít uvolňovat. A navíc je to skvělá výzva zkonstruovat ještě rychlejší sled. Na nádechovém potápění mě fascinuje překračování hranic, o kterých se nikdo nedomníval, že by jich člověk mohl vůbec někdy dosáhnout. Když se dostanu do určitého bodu, zdá se mi, že jsem na konci, ale potom se najednou objeví dveře, otevřou se a hranice zmizí. Mohu pod vodou zůstat déle, jít hlouběji a je nádherné sledovat, kam až mě to zavede. Název disciplíny No Limit říká vše. 300 metrů, 1000 stop, to je magické číslo. Už ta samotná číslice mě fascinuje. Když jsem dosáhl hloubky 214 metrů, vím, že to člověk je schopen zvládnout. A pokud se mi podaří potopit do hloubky 1000 stop, nepřekvapilo by mě, kdyby tento rekord někdo překonal. Byl bych ale překvapený, kdyby se to někomu podařilo dříve než mně. Připravili Dušan Jurčík, Iva Korbelová, Jan Malý, Miroslav Hrdý, Ladislav Krýsl, Babeta Čejková, Vladimír Tišnovský, Miloš Kostner, Dana Vitíková, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Ivona Jelénková, Tomáš Borůvka, Michal Gujáš a Tomáš Jančařík. Česká televize 2012.